Musím ti něco říct, Broňo. Chceš hasičům? Já vlastně nevím, jestli to je záporný nebo kladný člověk, tím je to vlastně nejzajímavější. Jo, jsi pod obraz, co? Jsem ho začal mít rád svým způsobem, i když s mnoha jeho názorama nesouhlasím, což je docela zajímavé. Zítra jsme v ulicích už od rána, tak se neožerte. Ono to totiž strašně svádí, když je to zadarmo. Neboj. Víď, Lojziku. Natáčení bylo krásný, to si nemůžu vůbec stěžovat. Tak na žensky. Musíme je chránit. Po všech stránkách krásný. Vztahy ve štábu, připravenost režiséra, kameramana a lidi tady v okolí ve Chvalnově a všude vlastně vypadalo to, že nás mají rádi. Tak jdem, ne? Řekl jsem celou, tak celou. Chlapi, já chci být taky hasič. Myslím, že hlavně kvůli tyhle ty postavě bude ten film zajímavý. Ty vole, tak jo.